Je 7. září a já jsem si do hlediště fotbalového stánku v Prachaticích oddílu Kopané pozval předsedu fotbalového oddílu Tatranu Prachatice, pana Petra Koubu. Tím důvodem je určité výročí, 90. výročí založení fotbalového klubu v Prachaticích. 5. září proběhla oslava 90 let. Jak ta oslava probíhala? Já jsem se zúčastnil až odpoledne. Jak to bylo dopoledne? Dobrý den. Tak oslava byla hodně decentní a probíhala tak, že v dopoledních hodinách se tady odehrálo na našem stadionu mezistátní utkání reprezentací do 18 let mezi Rakouskem a Slovenskem v rámci turnaje Václava Ježka, bývalého úspěšného trenéra. Samozřejmě zajistit takovýto zápas něco obnáší. Jak k tomu došlo, jak se vám to povedlo? Došlo k tomu tak, že zástupci fotbalové asociace pražské letos vybrali na uspořádání tohoto turnaje Jižní Čechy a oslovili vedení jihočeského fotbalu, jestli by dostali tipy, kde by se nechal tento turnaj odehrát. A jedno z míst byly i Prachatice, takže zástupci Fačru za náma přijeli, prohlídli si zázemí města, celý areál a oslovili nás, jestli bychom měli zájem pro ně toto utkání zorganizovat. Možná pro diváky a možná i pro vás by byla lepší účast českého týmu. To byla utopie? To se nemohlo povést. No, utopie to nebyla. Byli jsme docela blízko, protože jsme dostali nabídku uspořádat utkání Česká republika Finsko nebo Česká republika Rusko. Ale díky situaci, která je, tak přijeli pouze, nebo se turné zúčastnili pouze 4 týmy a zrovna Fini a Rusové nedorazili. Aha. Takže jsme potom dostali za odměnu, dá se říct, utkání, které se tady odehrálo. Mrzelo nás to, ale na druhou stranu tak jsme byli moc spokojení, protože oba týmy byly fantastický, jak po sportovní stránce, tak po té lidské. Co obnášela organizace takovéhoto zápasu, protože není běžné, že v Prachaticích se odehraje mezinárodní zápas? Tak k organizaci tohoto utkání jsme dostali od Fačru přísné podmínky, nadiktované, co musíme zajistit. Samozřejmě to byla i záchranná služba, sanitní vůz, potom zajistit občerstvení pro týmy, ale i pro zvané hosty. A to občerstvení pro týmy bylo pro nás hodně specifické, protože množství banánů a čokolád a suchých bábovek, který byly podmínkou, aby prostě ty hráči dostali před zápasem do šatén, tak nás docela pobavilo. Ale bylo to fajn, potom byl určitý počet pořadatelů, který jsme museli splnit, sběrače míčů, který už dneska nejsou běžní, což zajistili naši starší žáci, za což jim patří a jim trenérům velký dík. Té se toho zhostili taky fantasticky, celá ta akce proběhla úplně bez problémů. Dostali jsme děkovný dopis z Fačru, že byli oba týmy moc spokojení jak se zázemím, tak organizací a to je pro nás největší odměna. Výsledek byl pozitivní především pro slovenský mančaft, i když jsem přišel těsně po zápase a slyšel jsem, že rakouský tým byl trošku fotbalovější. Je to tak, měl jsem správné odezvy, jak vy to vidíte? Jo, měl jste odezvy naprosto správné. Shodli jsme se na tom všichni a hlavně prvních 10-15 minut vypadalo jako jednoznačná rakouská záležitost, kde teda vynikali jak jednotlivci, tak herní systém byl propracovaný ve vysokém tempu, hrálo se prakticky jenom na polovině Slovenska. Ale pak z takového náhodného útoku Slováci střelili první branku, nádhernou prostě ránu z dálky, přímo do šibenice, jak říkáme. A ne, že by se hra otočila, obrázek hry byl pořád stejný, ale prostě Slovensko dokázalo střílet branky. No. A to ve fotbale někdy rozhoduje. Takže nakonec, i když já jsem tady říkal slovenským, řekl s nadsázkou kamarádům, že fandit budu jim, tak jsem byl smutný z toho, že Rakousko hrálo velmi dobře a nakonec nedalo ani jeden gol. Tak to byl dopolední mezinárodní nebo mezistátní zápas mezi Rakouskem a Slovenskem. Já jsem přišel těsně poté a přišel jsem vlastně udělat několik záběrů na zápas starých gard mezi Prachaticemi a Lhenicemi. To měl na starosti pan Veselý, je to tak? Ano, to jsme se domluvili s Pepou Veselý, že prostě v rámci toho celodenního programu, jestli to takhle můžu říct, i když to nebylo zase nic moc velkého, že by bylo dobré, kdyby odehráli utkání s nějakou starou gardou, aby prostě se sešli i ty bývalí Tatraňáci, kteří mají fotbal rádi.
A je vidět, že prostě pořád to v srdíčku mají a že si jdou zahrát a potom na to pivko, tak jak by to mělo být. No. Takže si to Pepík vzal za svý a zorganizoval si to a to už bylo prostě podle jeho not, dá se říct, do toho jsme mu vůbec nezasahovali. Já si myslím, že k té oslavě jsme toho řekli dosti, nebo ještě máte něco na srdci, napadá vás něco říct? Já bych to doplnil jenom takovou zajímavostí, že vlastně ten fotbalový víkend, tu sobotu, neděli, vyhráli všechny naše oddíly, jenom tý starý gardě se to nepovedlo, což teda jim nemáme za zlý, ale dělali jsme si z nich jenom legraci, no, že to je prostě škoda, ale o to nešlo, o výsledek, nebo to důležité je, že se sešli, že si zahráli a pak jsme fakt měli radost toho, že se povedlo jak to dopoledne, takže i všem našim kategoriím, že se na úrovni krajských přeborů dařilo. Tak a já chci právě navázat na ty vaše první odpovědi tím, že jsem vlastně tady poprvé v době, kdy došlo k určitému sloučení mezi Lažištěm a Pracheticemi a že ty výsledky jsou docela pozitivní. Potvrdíte mi to? Potvrdím vám to a rád. Pravda je ta, že tři týmy v mužské kategorii má málo které okresní město, jako jsou Prachatice, a není to jednoduchý zorganizovat. Jo. Ten počet těch dospělých hráčů stoupnul, je velký a páteční dohady trenérů z Ačka, z Bčka, z Cčka, kdo kde nastoupí a kdo kde bude hrát, proto aby ty výsledky byly, aby byly spokojení všechny strany, tak není vůbec jednoduchý, ale ten tým kolem toho je skvělý a zatím to klape a pracuje, i když u toho Bčka a Cčka byly vlastně první výhry teď o víkendu, za co jsme strašně rádi. A co se týče krajského přeboru, tak opravdu hráči z Lažišť, kteří sem přišli, jsou kvalitní a zkušení. Doplnili je z Prachatic nejlepší 2-3, hrajou stabilně, ale to mužstvo má svoji kvalitu. No. Já ty informace nemám, ale jak vlastně přišel nápad, nebo co bylo důvodem takovéhoto sloučení? Byl to nedostatek hráčů, nedostatek trenérů, nebo vyšší cíle? Jak to bylo? Tak nevím, jestli to vysvětlím úplně přesně, ale první krok, nebo první vlastně takový náznak byl ze strany Lažiště, který přišli s návrhem, jestli bychom nechtěli to dát dohromady. A myslím si, že u nich byl ten hlavní důvod, že chtěli zachovat, aby se tam hrál fotbal, proto tam byla přesunutá ta A třída krajských soutěží. A hlavní důvod u nich nebyl asi ekonomický, ale ten, že vlastně nemají svou mládež do kategorie dorostů a schánění pořád a doplňování toho týmu je velmi složitý v dnešní době. Spoustu mladých kluků odchází do zahraničí, spoustu mladých kluků po dorostu končí, takže do té kategorie kvalitní hráče mužů pro krajský přebor je těžký sehnat jako nějakým normálním způsobem, abych se v tom nezakoktal. Ale tohle asi byly hlavní cesty, které je vedly k naší první schůzce, kde nás teda oslovili, vyslechli jsme si je, dohodli jsme si na nějaké představě obou straně, jak by to mohlo fungovat. Pak byl druhý krok to zlegalizovat v Praze na Fačru, kam jsme posílali žádosti, bylo všechno odsouhlaseno. Ty tři soutěže vlastně nám byly umožněno hrát, krajský přebor A třídu i B třídu. Samozřejmě jsme na těch jednáních přizvali i zástupce ze Zábletí, s kterými jsme byli do té doby vlastně domluveni na podobné spolupráci, takže místo dvou subjektů už jsme tři. Tenhle rok jsme si řekli jako zkušební, jak po té stránce ekonomické, tak herní, a uvidíme příští rok, jakou formou budeme pokračovat nebo ne. Je to poměrně krátká doba, než došlo k této domluvě, k tomuto spojení. Vy osobně jako předseda jste spokojený, jak je vidět podle vašeho? Jsem spokojený, určitě ano, protože víte co, takové rivality v okrese byly, nebo mezi Lhenice, Prachatice, Nebahovy, Husinec a podobně, nemyslím to ve zlým. A spousta lidí mělo třeba z Prachatic, že vy se budete spojovat s Lažištěm, nebo naopak v Lažišti možná slyšeli, vy se budete spojovat s Prachaticemi, ale jako jednání mezi zástupci klubu Prachatic a Lažišť je naprosto korektní a otevřený a funguje to. Nechci to zakřiknout, ale myslím si, že to je na dobré cestě. Já jsem těsně před zápasem starých gard tu neděli 5. září krátce navštívil takzvanou VIPku tady na Tatranu a měl jsem pocit, že ta atmosféra je tam pohodová, příjemná. Je ta pohodová atmosféra i v rámci tohoto spojení? Je ta spolupráce těch lidí kolem vás v pořádku?
Určitě ano. Jako, myslím si, že co se nám podařilo, jako všem za volební období, kdy jsem předseda oddílu, tak se určitě podařilo to vytvořit kolektiv skvělých lidí, na který se můžu spolehnout. A za to patří jim i v organizaci zrovna toho mezistátního utkání všem obrovský dík, protože odvedli neskutečnou práci a musím poznamenat, že nezištnou práci, jo, že to dělají proto, že mají fotbal rádi, že to nedělají proto, že předseda si to vymyslel, ale protože rádi jdou a já jsem za to strašně rád. Jsou skvělí. A možná je, nevím, jestli se tam byl zrovna ve chvíli, kdy tam přišli i ty žáci, co sbírali míče a prostě jsme je pohostili tím, co bylo připraveno pro všechny hosty a lidi, kteří se spolu podíleli na té organizaci, ale prostě i ty kluci si to zasloužili a bereme všechny prostě, že si to zaslouží a máme rádi, to je všechno. Co diváci, nevím, jestli na ty mistrovské zápasy ta návštěva je alespoň slušná. Jak dostat více diváků k fotbalovým zápasům, když vlastně hovoříte hodně pozitivně dnes? To je otázka, na kterou kdybych znal odpověď, tak bychom to udělali, protože hrací dny od 5 hodin, jo, buď sobota nebo neděle, prostě podle toho zase jsme museli připravovat celý ten herní systém, že máme 3 kategorie, tak aby jsme tomu vyhověli, plus dorostence, plus žáci, ale myslím si, že v tom problém není. Ani vstupný není žádný, že bychom vybírali horentní sumy. Lidi si asi trošku odvykli, nebo jsou zklamaný celkově situací ve fotbalu v naší zemi. Nevím, čím to je. Opravdu nevím. Jako teďkon ty výkony jsou fakt kvalitní, co tady kluci předvádějí. A jak mládež, tak prostě ty dospělí, ale jak přilákat více diváků, fakt neznám odpověď. Já zopakuji, že vaše odpovědi jsou vesměs pozitivní, z toho určitě musí mít radost příznivci Kopané a fotbalu v Prachaticích. Doufejme, že i diváci přijdou ve větším množství. Já vám poděkuji za odpovědi a teď vaše závěrečné slovo, jak o slavě, tak možná k současné situaci v Prachatické Kopané. Tak jak k oslavě, tak jak říkám, bylo s tím spoustu práce, ale stála za to, protože jsme měli nevšední zážitek v podobě toho utkání, protože vidět, co už dneska jsou schopní ty 18-letí reprezentanti jako zvládnout a předvést, je úžasný, ale i jejich vystupování, jako jo, pozdravení každého, koho potkají, prostě uklizený šatny po takovém utkání mezinárodního toho, že prostě tam přijdete zkontrolovat a všude je pořádek. A je pravda, že jsme se báli, že slovenská šatna padne, když oslavovali jejich vítězství, jo. Ale i tam prostě po sobě jsou zvyklí uklidit, slušně se rozloučit, poděkovat a toho si moc ceníme. To pro nás byla krásná zkušenost a rádi bychom to někdy zopakovali. No a na situaci prachatického fotbalu, ten, kdo má fotbal rád, ať nám drží palce, ať se to spojení s Lažištěm a se Záblatím, ať funguje dál, ať přijde co nejvíc mladých dětí, aby je fotbal bavil, protože teďkon tady máme všechny trenéry, který opravdu bych dal za ně ruku do ohně, že k těm dětem patří a že se jim umí věnovat. Tak jo, moc děkuji za příjemné povídání. Já vám držím palce, přijdu se samozřejmě někdy s kamerou podívat a ať se vám daří a ať to kope v Prachaticích. Díky moc, mějte se hezky.